Já to taky nevím. Já prostě si myslím, že já si myslím, že je to velmi komplikovaný, aby se takovéto analýzy udělaly a aby se udělaly, tak to chce skutečně, aby ta data byla k dispozici, protože určitě jsou k dispozici data o tom, kolikrát kdo byl pozitivní a kolikrát byl ten člověk očkován. A jenom, když se podíváte, já jsem za to nesmírně kritizován, ale když se podíváte každý den na Ministerstvo zdravotnictví, na jejich webové stránky, tak jsou tam data o takzvaných druhých infekcích. A tam jde o to, že každý dneska ví, že člověk, který je očkován proti covidu, covid musí prodělat, alespoň na sliznici. Čili máme lidi, kteří jsou očkovaní a covid prodělali. A na druhé straně je tam skupina lidí, kteří covid jenom prodělali a nebyli očkovaní. A když se na ně podíváte, tak s hrůzou zjistíte, že počet hospitalizací a počet hospitalizací na jednotce intenzivní péče je vyšší ve skupině očkovaných a prodělali covid při tom druhém covidu oproti lidem, kteří prodělali covid a pak ho měli znovu. A to je divné. Tyhle data budeme sledovat, mimochodem pan profesor Vojtěch Thon ty data sleduje. Protilátky versus vakcinace a jeho fáze 1 a fáze 2. Jsou dostupná, stačí si o ně říct. My jsme takové věci dělali. A pak buď se budeme honit tady na tom, co píšou v novinách, nebo uděláme tu poctivou práci, kterou jste tady teď jenom velmi zhruba nastínil, pak ji uděláte pořádně, napíšete ji do metodiky, pak si o to požádáte o grant, kde to nějaký lidi prostudujou, jestli to dává smysl, pak na to dostanete 7 milionů a uděláte to. Takhle na pódiu se, na takové adiaci o tom nemůžeme úplně mluvit, ale takhle, já jenom říkám, že tyhle data se dají získat. Moje zkušenost, moje osobní zkušenost, tady se určitě, pane profesore, já jenom jednu věc. Znovu říkám, vy mě neposloucháte. Tato data jsou dostupná na ministerstvu každý den. Vezměte si je, sečtěte sloupce a porovnejte. A dejme to může jinému. udělat každý. Ať si to udělá každý. Já jsem to udělal a poslal jsem to na ministerstvo. A oni mi napsali, tak se to počítat nedá. Hotovo. Proč to nenapíšete do odborného časopisu? Promiňte, proč to píšete na ministerstvo? Já jenom... Nezlobte se, ale jako profesor máte psát do odborných časopisů a ne na ministerstvo. To je náš job. Pane profesore, já píšu hodně do odborných časopisů a patřím mezi nejvíc citované české lékaře v zahraničí. Jestli nejste, pane profesore, schopen pochopit rozdíl mezi prospektivní studií a postmarketingovým sledováním, což byla vaše studie, tak bych to opravdu nesouhlasil. Se nám to rozpadá. Pan kolega o svojí práci psal jako o prospektivní studii, proto říkám, že prostě, když se... Já poprosím pana profesora Weveru do mikrofonu kvůli divákům, stejně tak další hosty. Já jenom říkám, že když se pan profesor tady zaštiťuje svojí odborností a nerozumí tomu, jaký je rozdíl mezi prospektivní studií a postmarketingovým sledováním, tak je to asi stejný rozdíl, jako kdybych se vrátil do své vojenské kariéry, jako když nerozumíte rozdílu mezi vzduchovkou a kulometem. Jo? I vzduchovkou. Ne, ale... Dámy a pánové. Já bych jenom ubral ty vášně, každopádně mám z téhle diskuze obrovskou radost už teď a pokládám ji za úspěšnou, protože probíhá výměna názorů. Já jenom krátkou poznámku. Slibuju, že ty data vezmu a budu je publikovat. Tak. Já vám chci moc poděkovat a jenom vstup amatérského